přivítejte sem všechny studenty třetího ročníku školy improvizace. Není
čekat. Já vás poprosím jediný, co z češtiny učení to poznáte, já zmizím a vy to odpočítáte, jo? Takže já mizím a vy klidně můžete. Pět, čtyři, dva, jedna. Thank you.
Tak jo.
Voda. Jo, to je mě, když se snažíš. Snažím to. Trošku křeč, ale jde to. Jaká křeč? Přijde, že to je jako přirozený, že to bylo takové moje jako přirozená proměna, kterou já jsem potřeboval jako zažít ten impuls, víš, taky to, že se to prostě stalo ten bod toho zlomu, jak se říká. A mluvíš o čem teďka? Ty byl to tak rafa, nebo ještě kopec? No, no víš, jak si mě minulý rok, když jsme tady byli na tý dovolený, jak si mě musela pomáhat do té záchranky, aby mě odvezli a... Podlitýho. No, to byly horší věci. Tak tam jsem si tak nějak jakoby uvědomil. Čeho to bylo? Že... Tam jsi to uvědomil. Jo, že svým životem, mým, že si možná někdy měl pravdu. Že možná jsem pil moc. A to by byla ta definice toho alkoholika. Jestli si, vidíš, já už se i víc pamatuju teďka. Ale tak jako je to hezký, no. Že pořád vy všichni hlavniče a batohu nemáme na ten hlas. Jako příště ten batoh můžeš vzít i ty. Ale víš jako, když máš špatný ty játra, tak oni je ti záda, o tom někdy bolej. To ještě natvičíme, jako je hezký, že už prostě mluvíš o těch definicích, to jsme začali pěkně, a teďko se prostě prakticky ještě, jo? Ty prachy, co si prochlastal, už jsi začal pracovat? Hele, ale víš, že teďko na tom pracovali? Thank you.
paství. Tebe ještě stále zle od včera. Z toho plesu, jako uvidíme. To je ten slon s tom bolí. No. Jo, auto bylo chýba, to se nevedne. Mě spíš trochu mrzí, že jsem se poblila toho Bobčeho, ale... Co neděláš, ne? Ne. Já ti mám furt takovou řízení. Ti musím něco povedat. Jsem šport. Totálně. A to bude dobré, to je věřitné. Jo. Fakt bylo to auto jenom u číslo vedle? Bylo. No prostě mi šťastě na ně praje, no v práci mám uhodilý, protože no, to jsem ti asi ještě nepovedal. Vlastně od té doby, co přestal chlastat, jsem strašná nuda. Něco čte, o něčem mluví. Vždycky dnes. Pamatuješ si, jak jsi se tady schovával do toho trezoru
loni tu placatku a pak si tu zapomněl. No tak to tam furt je, to se neboj, tak toho já už jsem se nedotknul. Takže jistě toho nezkusíme najít. Virgul? Začni pracovat. A ty takhle se mnou nesmíš šťastná. Ty nedávno jsem o tom trošku přemýšlela. Četla jsi knížky na to? Nečetla. Ani jednu knížku jsem na to nečetla. A nejsem. Já se bojím, že začnu chlastat místo tebe. No tak jak se budeš chlastat, tak se mnou teda nepočítej. Já se začnu chlastat. Franky,
František. Thank you.
Já vím, že jsme tady spolu na motelu v pokoji, jo. Že to není úplně tradiční první rande, což mi to úplně nevyhovuje, že to není úplně tradiční první rande. Ale já bych se ti o Lule něco potřeboval zeptat. Jak ty se koukáš na válku ve Vietnamu? Thank you.
jakoby mají tu lásku. Ale možná víc. Věděl by tam, víš, ta válka, aby na nás něco... Kdo víš, co tam... Co tam chodí za lidi? Kámo. No na ty demonstrace. Kámoši. Kámoši prostě. Mike, Adam, prostě, jakoby Tina. Všichni znáš prostě. Tyhle ty znám a chodí tam lidi, kteří neznám, vej. To můžu být kámoši ty války. Vůbec mě to nepřekvapilo. A pak to budeš někde vysvětlovat. Ne. Ty je na mě nějaký komplikovaný. Já prostě tam vždycky jakoby jdu a cítím se tam prostě super. A jako jsem souhlasila, že tady prostě přispíme, že se jakoby umejem. A ty teď jsi jakoby voholil a mluvíš prostě o zvířatech. To mi ti nevadí, to tak. Já jako voníš mi, jo. Ale to mytí je taky super. Když už jsme umytí a teď vlastně nepatříme tam, kde bys chtěla být, tak můžeme na to zvířecí. Tam nejsou nepřátelé. Zvířata nás nestíhají. Ale můžeme se namalovat. Vidíš? Taková dobrá holka! Taková dobrá rodina! Co to s tebou dělá? Co to s tebou dělá ty drogy? Jaká dobrá holka? No ty jsi dobrá holka, zase podívej ta, co za hodnou holku? Od voka. Jak se to znamená? Jako se to snažím, jako, aby to nebylo vidět. Ty se o nic nesnažíš, to se v tobě snaží ty drogy.
Myslíš, že takhle? Jako něčeho dosáhneš? Právnická rodina, táta, máma. Co ty? 18 let, vykopla ze střední. Tak hodná holka seš vevnitř. Proč bereš ty drogy? Já už nejsem hodná holka. Co s tebou mám dělat? Víš, co je moje práce? Já takový, jako seš ty, udávám ho vychodit do basy! Do jaký pozice ty mě stavíš? To je to, že mě máš rád. A ty mě ty už máš. Co by ti na tohle řekl můj otec? Vypadám si jak zelený mozek. Možná proto na ní takhle řvu. Neustávám to, dělám tuhle práci, ale ve vnitřní to totálně nepotíhá. Asi si přeju, abych mohl být jeden z nich.
zeptat. Dneska si stalo tak jako první napřed, víš? A mě furt nebaví za tebou chodit a co se stalo? Tak mi to říct chceš nebo nechceš, že jo? Ale ty asi chceš. Takže komunikace je základ. Čeká kvůli
mě vlastně bylo 14. Všechno, co jsi myslela,
totální prázdná lež. Proč myslíš, že chodím na ty demonstrace, když jsem od právníků? Takže stále. Proč myslíš, že jsem takhle zalezné? Abych ho asi potřeboval taky. Ah.